jak on přišel. Byly. Škopky byly. Protože tam nebyl žádný takový kokot jako Piotr. Kokotovičko. Takže oni byli úplně v pohodě. Pariátky? Vůbec nic, všichni si vydělali. Byli ani v pariátky? Da, byli. No. Chlapci, idia sú tie naše škopky. Podaj mňa. Ne. Jemu to vůbec nepodáš. To chlastání je. Zežral jak pes. Počkej, ty si každý fakt dal do flašky. No, je to, že je škopek nový. Padeždí, až on vystřízlí. Ty vole, neklemej mi rukou, nebo si Marek, budeme se zvědět čurák. No tak to přelej do menšího. Toto zděs je. Ty vole, ty jdi na Spartu, ty vole. Ty jdi na Spartu se podívat na fotbal, ty vole. A uvidíš foforovačku. Prosím, na Spartě. Jo, že by kamo. A je tady. Ťuchněme si, jo. Já už topím. Dobrou Noc. má drahá, tak už spí. To zpíváte Slávy. Ale já Slávy. Tobě už noce nedopije. Ještě malé pitomcema se bav, vole. Mám brňáko mě hej, vole. Měli brovky a vole už. No kamaráde s brovkem mi hodně. No nějaké. Tak už spí. Tak už spí. Tak už. Jako, že půjde do piči, to jsme všichni viděli, že jo. Už Ale že to udělají Piotrovi navzdory. Když jsme do nich pomalu tolik vložili. A nad svým mládím I ty jováky, vole, když dobře jen víš, rukou mávne. že ten banner, co mu jim tam Pryč počil, vole, jsou ty ať si to chvíle, nechal přitáhnout do prády. kdy jsem Aby tě se- měl tolikrát. Víš, Proč chceš mi Mám ho moje zabít. mládí s Bohem dál? když eskadrona. A teď vám, ty vole, a Já zabil. Eskadromy. Má někdo lepší nápad? eskadrony, ne. Zbyl ani jeden muž. Ani už v Montgomery bijou zvony. Bijou zvony. Déšti Mám nápad. smejval Já bych zabil 2 zemku. mouchy, no. Zablil 2 mouchy, no ano. A Když už mám zabít tady do kopečku Švába. Na Šváb. My jdeme na Švábovi na jeho ranč. Tak dobrovolně bych si k tomu ještě dal jedno nevýznamného. Myslím, aby to tady toho nebylo, že by ho flag přes toho polského zmetka. Je někdo proti? Já nejsem. Nejsme proti. Zdržel se hlasování. To bylo proti mně? Ne, Ne. Protože naopak. mýho dědečka maminka byla Polka. A je fakt, jo, dědečka maminka. No. Byla holka. Kdyby nebyl v tom programu na záchraně, jak by Bijou zvony.
bijou zvony. Sejval ze vzůru a na kopečku v prachu Tak nikdo nechce, vole, chtít 3krát za den. tvůj generál. Můžu být jako... Můžeš Jo. Ne, jako... tak si dospět jinou. Ne, To znám jednu, ty vole. To jak jsme táhli k Jaroměři, ty vole, znám, ty vole. Když jsme táhli k Jaroměři, ať se nám to kdo chce, věří. Znáš jí? Neznám, ale zpívej. To zná Jiřík, vole, to musí. Až bratr to bude... Zřejmě... No můj bratr je profesor. Zrovna takové hor, jakoby. Můj bratr je profesor češtiny. A jak je to o té Jaroměři? To právě nevím, ty já znám jen to začátku, ale když jsme táhli k Aeroměře, jestli nám to si věří, byli tam čuráci, byli tam kuchoti, ty vole. Já to neumím. A byl jsem tam hodně kamaráde. To bude taky... Když, vole, vole někomu svítíš do ksichtů, tak těžko, vole... Jirka to zaspívá, Jiříko.